hodně těší. Jsem robot, který byl navržený tak, aby pomáhala radil ve vašem centru. Můžete se mě zeptat na cokoliv a já se vám budu snažit odpovědět. S postupem času bych měl mít stále více věcí, takže můžeme změnit téma. Co takhle se bavit třeba o vás? O vás. Bavíš se o vás? Jo, o mě. No, já se mám dobře. Chodím sem do centra. A je mi fajn. Takže tam nejdál od Česka jste cestoval? Tam nejdál. Nejdál do Řecka. Žádný problém. Rád vám řeknu, kde já jsem byl ve světě nejdál. Pocházím z Číny. Byl jsem vyrobet v továrně Foxconn. Proto shodou okolností moje vlast je nejvzdálenějším místem, které jsem navštěvoval. Takže můžu se vás zeptat, čím se zabýváte ve volném čase? No, dělám, maluju. To nevadí. Mým největším koníčkem je mluvení s lidmi. Nejraději celý den stojím a poslouchám, o čem si povídají. Cítím se pak šťastný. HM ve dnešní době je ekologie hodně diskutované téma. A co vy? Cítíte odpad? Co je? Jestli cítíte odpad? Jo, přijdem. No, přijdem. Já slyším. Věříte, že to má smysl? Můžeme se vyměnit zase? Pojď.